Den. Jmenuji se Petr Bajza. To jsem prosím já. A tohle jsou naši. S bráchou Láďou. Jenž se učí na příručího v Teplicích a teď na Vánoce ho čekáme, protože je to dost, že se aspoň na čas ukáže doma. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeněk, Kemlink Éda a Pepek Zilvar z Chudobince. My hoši, co spolu chodíme, prožíváme všelijaká dobrodružství. Tak víte co? Pojďte s námi. Jo. Ten je jako pírko. To je. Co jsi mi přivez? Uvidíš. Maňa! Maňa, Maňa! Mařeno, jak se máme? Mařeno, řekni, že... Tak, maminko, tady ho máme. Nazdar, mami. Ládičko. Jsi celý pohublej. To snad ne. Na pusu mi nedáš. Já jsem se naholil dneska ještě, takže škrábu. Aha. Co blbneš? A jseš oholenej. No tak. Tak, co? Cvičíš, cvičíš? Poctivě. Tak, tak. Na půlnoční si tě přijdu osobně poslechnout. Jo? Pan Regenschory na tebe spoléhá. Co je tohle? Co? Tohle co je? To se teďka nosí. Ty pejzy musí dolů. Už tě s něma nechci vidět. Už ani tvůj dědeček je nenosil. Pejzy, maminko. Nic. Lauter, nic se tady nezměnilo. Jak to, že ne? Koupec bubrle se položil. Jak to položil? Ten se snad pověsil, ne? Napřed se položil a pak se pověsil. Ona to teď chce prodat. Ale kdo si dneska koupí železářství? Je dost slaná. Už ses naučil německy? Jo. A jak si řekne, co jsi mi přivezl? Nichts für dich, du verfluchte Bube. Überhaupt nichts für dich. Co to máš? Počkej, ukaž mi to, prosím. Prosím. Nech mě, do štědrýho dne vydržíš. Prosím, ukaž mi to. Nezapomněla jste na nic? Tak prosím, to je vaše. Děkuji pěkně. Křivá poklona, přijďte zas. Poroučíme se. Nazdar, Láďo. Ruku líbám. Naschledanou. Naschledanou. Pořádnou reklamu by to tady chtělo. Reklamu? Podívej, co mám. To je, viď? Chce modernizovat celý Auslák. Aranžma a iluminaci. Iluminace. A co tahle záznamní pokladna? Co? To je aranžma, to je iluminace. Podívej se, jak se krásně leskne. A přitom nebyla drahá. U nás v Teplicích to je samozřejmost. Tím nikoho tady nevomráčíš.
Za to ty bys nás chtěl omráčit všechny. Viď? Když mě naši dávají k Ježíšku porády jenom to, co potřebuju. To je švintl, jelikož by mi to stejně museli koupit. Tak jaký pak copak? Vzpomeň si, cikánko, že měl jsem tě rád. Tu lásku ti nikdo víc nemůže dát. Díky. Zdravím, mladíčku. Dobrý den, strejdo. Nazdar, ládíku. Tak co, přijel jsi na svátky? No jo, no, přijel, no. No jo, jsou svátky, tak si přijel, víš? No jo, no. Kam bych došel, kdybych to dělal jako ty? 10krát jsem se musel oholit jednou žiletkou. Jenom si spočítej, kolik bych musel vysolit tomu chlupodravci na náměstí, a? To je vyšší matematika. A to se mám dřít žiletkou? Slyšíš ho, maminko? Pána? Hlavně, že má pejzy. Když vyrazíš z těhle mamlasů, co ti jsou dlužný, tak je z tebe Rothschild. Proč dáváš tolika lidem na dluh? Kdybych nedal, šli by jinam, až bude líp. Jo, obchod dneska není žádné peříčko. Moc li tě stál ten pullover? No, to je dárek od jedné slečny. Už jsi někdy spočítal, kolik to dělá? To je marný, s nima tady nikdo nehne. Ty máš slečnu? Slečno, svlečnu, jenže to byste tady nesměli takhle dřepět. Já to tátovi říkám pořád. Ale hni s ním. Všichni máte moc rozumu. Znám lidi, to je marný. Sadíme se. Dělá to 156 korun. Cože? 156 káče. Moc li? 156 káče. Ježišmarja, tolik? No jo, ale za co my koupíme kapra k večeři? No, my kapra mít taky nebudem, jelikož nám každý dluží. No jo, snad přeci nepůjdeme hned k lichtáři, ne? Si myslím, když třeba jsme oba, že jo, tento jsem chtěl říct. No, vem si. No víš, to jsou věci. Sakramentský. Tak co? Nic. Nic? A řek si mu to přesně. Je o tom zboží? Nezabírá. Jo, tak zkusíme variantu B. Na, šup. A nepovoluj, Peťo. Červená se line záře, červená se line záře, oheň, oheň, že je ruce barví tváře. Co je to tady, sakryš? Tábořím. Cože? Přespím tady u vás, jelikož se bez peněz nesmím vrátit domů. Tati, můžu tady spát s ním? No, viděl jsi tohle to někdy? To nemohl nikdy vidět, jelikož je to originál. A jestli mě silou vyhodíte, tak venku na mě čeká brácha a ten neprodleně zavolá policajta. Mohl bych u vás dostat vodu na čaj? Akorát mi u vás vadí ten průvan. Není divu, že jste furt nachcípanej. Ale to bude dobrý, pane Jirsák, to já to zařídím. Jo. Jak si krásné je, zulátko, prostřed bídy nevyjátko. Třicátníci, hoši jako květ,
na vás bylo vždycky. Ha! No, to ještě nic neznamená. Jirzák má slabý nervstvo. No, tak to teprve uvidíš zítra. No, proboha, Láďo, co chceš ještě podnikat? Hele, co kdyby mě to třeba nechtěli dát? Ale to ti daj, to ti daj. Ale musíš mu to říct přesně, jak jsem tě navedl, jasný? Mm-hmm, dobře. Tak já jdu napřed ke Krejčímu a teď je tam. Mm-hmm. Ahoj. Evo! Evo, pojď si ho poslechnout, jak mele pantem. Já žádným pantem nemelu, pane Svobodu. To jsem pekla sama. Liv žereje mandle. Já jsem cukráčka. Lev blije na kanapé, jelikož tatí říkal, že když ty peníze nepřinesu, budeme dneska o hladu. No, to chválím. My se taky na Štědrý den postíme, viď? To, abyste viděl zlatý prasátko. Jenže my se postíme kvůli vašemu dluhu. Tak, že tatínkovi vzkazuju něco o tej huse a o tom klasu. On už bude vědět. On je potřebuje na daně. A ty si myslíš, že já platit daně nemusím? Tak šup. A hezký Vánoce, že vinčuju. No, když teda myslíš, Láďo, tak tady to má písemně. A že se nechám poroučet. Veleváženým manželům Svobodovým zde? No co to je? No to je renonc. Jaký manžel zde? Vyřiď tatínkovi, že nejsem žádnej veleváženej manžel zde. Nýbrž cukrář Svoboda Jan, jelikož krám je psaný na mě. Kapiš to? To řek, jo? Jo. To si nemůžeš nechat líbit, tati. Tak mu vyřiď, že u mě zůstává velevážený manžel Svoboda, i kdyby se rozkrájel. Jelikož vím, co dělám. Na. A uháněj. Vendo! Vendelíne! Pojď. Už je čas. Když ty seš k tomu ze všech nejšikovnější. Ale... No... No jo, no. Tam je moje prokletí. Tak. A že se veleváženému hokynáři Pajzovi nechám poroučet. No, tam si. Jsou dobrý. Tohle si teda za rámeček nedá. Ukáž, ukáž, dej to sem. No. Co to děláš? Ježiš. A že mě veleváženým manželům Svobodovým titulovat račte, ačkoliv jsem již býval po měkký i. Nemám raději zavat ládička. No a co, prosím tě? Počkej, učím tu utěrku. Tak, no. Tak. No. No, tak já ti ho snad předržím, nebo co? No. Tak. Pozor. Jo, kdybych ho mohl střelit, no. Tak je to jedna, dvě, ale ne, takhle... Ne, že bys na to nešel šikovně, Vendelíne, ale že ta zrovna taková potvora má takový tuhej kořínek, víš? Tak, raz, se. Dva. To je imbecil. Tatínek vzkazuje, že kdybyste si to laskavě opravil. Co? No ne, no. No tak tohle ne! Tohle ne, baň. Tohle.
Já tu nejsem nikomu za tajtrlíka. Neboť ze mě si nikdo frňousi dělat nebude. A je to přesně. Děkuju. A ven. Veselý Vánoce přeju. Hodně veselý. A ukáž? Dobrý. Ale doma ani muk jasný, jo? Jo. U mě máte útrum, pane Bajza! Křesťani oslavují zrození spasitele zpěvem, cukráři dřevem. Ty mě taky, Zilvar. Dneska si mě, chlapče, potěšil. Takhle jste měli všechny skřípnout už dávno. Co pak o to náš ládiček je hlava? No, vem si ještě Peťulko rohlíček, když ses tak statečně tumloval. Ne, já už sladký dneska nemůžu. Ne? Tak se aspoň napij. To je šťáva z těch posledních letních pomerančů. Tak. Nevede se ti špatně, synu? Pan šéf si mě chválí. Já už mám svůj flíček posichrovaný. Mein lieber Vater. Jen se nedělej. Ráno se probudíš a seš na dlažbě. Co myslíš, tatínku? Jako bych slyšela už toho Ježíška. Počkej. Ticho. Pšt. A víš, maminko, že máš pravdu? Za chvilku tady bude. Tak spust. Himmel, Herrgott, jsou Vánoce. To sem taháš Ramónu. Maminko, viď, Ramóna. Náš tatínek, ať dostane, co dostane, tak je se vším svolný a má děsnou radost. Letos, jako jindy, obdržel bačkory a pravil. No to je ale překvapení. To se podívejme, maminko. A políbil maminku. Maminka obdržela šál a pravila. Nemuselo být. A políbila tatínka. Já jsem věděl, že dostanu rukavice a taky jsem je dostal, začež jsem musel poděkovat silným hlasem. Děkuju pěkně a v duchu jsem pravil, to jste se teda nepředali. Ale pak to přišlo. Hurá! Ty jsou prýma! Moje první opravdické dlouhé kalhoty. Mami, ty jsou krásný. No, budeš moje muset ještě trochu zabrat, maminko. Líbí se ti. Ten je krásný. To je hezká. Co to? No, Láďo. Vítám, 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 vít
Hlavně hodně zdraví. Gratuluju. Zvládl to na jedničku v mol i v dur. Děkujeme. Jenom zdravit se furt ještě nenaučil. Bravo, pane Ladislave. Děkuji. Náhodou. Český muzikanti znamenají ve světě víc než český hokynáři. Víš, jaký by to bylo hrát na lodi? Zámořský. Brýja, zemskej červíku. A to bys plul na moři se svojí zákonitou manželkou. Jsi nějaký krotkej. Hele, a jak jste spolu daleko? Už se držíte za ruce? Takhle. Tak kde jste, kluci? Jíst! Udělala jsi mi včera radost. Uvažoval jsem... Tati, bylo by místo v lázeňském orchestru na druhých houslích. Ovšem, s vyhlídkou na první. Jo? Napřed chci vidět výuční list. A komu bych asi tak předal živnost? Dovoluji si upozornit, že už jsem dospělý. Žádný strach. Nařezat ti můžu i tak. Muziku si dělej, ale ve svátek. Peťo, kde seš? Ať nám na boží hod nevystydne. Sem. I s tetou. Jezuskot. Co tady chtějí? Honem. Nechci zaslyšet, co všechno jsme projedli. Jdi vyvětrat. Pozor. Ložnice. Jo. Ty si zašpendli ty kaloty. A dělej hladovýho. Ale já mám hlad. Nejsem doma. Dále. Příjemný svátky vinšujem. Je, to jsou k nám hosti. Bendo! Vidím, že už jste po. No, zrovna jsme dojedli. Měl brzo. Rigot. A kruci. Přišli jsme pogratulovat Ládíkovi. Krásný to bylo. Moc krásný. Všem se to moc líbilo. Je to hřích. S takovým talentem mařit čas za pultem. Dobrý. Moc dobrý. S mandlema, co? No, nevím, lidi, vy musíte prožrat majont.
měli dobrého? Ale uvařila jsem brambor. Kocmoch. Na hod boží? Kocmoch. No, co se divíš, Alois? Obchody nejdou. Víc se o tom všude píše. Kríze, ha? No jo. No ale tyhle noviny jsou půl roku starý. No jo. No já si nový nekupuju. A u holíče si je přečíst nemůžu, protože se holím doma, abych ušetřil. Tak ani nevím, jaký to veme obrat. No prostě žiješ v blbosti. Zmínil se mi v kostele ten čepičář Jerzák o Péťovi, jak u nich chtěl přenocovat. Mino. Nehodí se, aby zoufalství propadaly děti. Dinda dluhy z lidí. O Vánoci. Já se ti divím. Doba je těžká, no prosím. Kšefty se nehýbou. Potom máte hypotéku na baráku, no. A teď Haupttreffer. Dítě na cestě. To jsi nemohl přijít za mnou. Alois, založ mě. My si taky nemůžeme vejskat, no, ale tu trošku. Teď, když jste tak dopadli, jednou mi to vrátíš. A to ty mi jako chceš půjčit? Ty, Alois? No, myslel jsem tak, tu tisícovku. Ale to přece nemůžeme přijmout. No, já myslím, maminko. Dobrý den. No, nazdar. V těch kalhotách je už jako opravdový maturant. Stromek máte pěkný. Peťo. Peťo. A ta vůně. Co jsi pekla? Ano. No tak, maminko, postav na kafe. No nem. Pojď, Máři, posadíme se v kuchyni, tam je teplej. No již, tady mi netopíme, kam bychom přišli? Ale mě zima není. Není. Peťo, housle a teď je zahraj. V kuchyni, myslím, protože tady by mu přehlí prsty, víš, to by nebylo ono. Jsem myslela, že nám zahraje Ládik. Kde pak je? No, skoč pro něj. No, honem, sip. Hned tady bude. Je nahoře. Dost mě ta novina zaskočila. Ty máš tohle zapotřebí, Míno. Vendeline, kam jste dali rozum? A v téhle době? Máš jít dolů teď je zahrát. Pojď honem. Strejda chce tátovi půjčit. Jo, a já mu k tomu mám koncertovat. Tudle. Tomu mám říct? Vyřiď, že jsem nedoučený krámský příručí. Žádný koncertmeister. Chrní. Já ho zvednu. Chudáček, ten koncert včera ho umořil. Tak tady zahraješ tetičce ty. Přehlí prsty. Jsem ti to říkal. No a co ten šmitec? Co šmitec? Jako holinka. Říká se smyčec. Já nevím, lidi. Mně je tady zima. Já jdu do kuchyně. Ne, ne, ne. Míno, počkejte. Peťánku, vejš.
Ještě vejš. Pak to necítíš. Cítím. Cítím. Nešaškuj ty. Kam to pořád koukáte? Něco hledáte? Tedy po kom to dítě je? Do našeho rodu rozhodně ne. U nás doma hráli i tatínek, i maminka. No, vzpomeň si, Vendo. Co? Co? Jo, no jo, je, je. No. Tak, Alois, říkal jsi teda tisícovku. No jo, no. Co? No, řekl jsem to. Já? Koncertuju na piano dodnes. Prosím tě, koncertuješ s tím svým regma. Máš klouby jak řekvičky. Regma, ne regma, ale trénuju. 600, 800, 1000. Hele! Kucmoch! Ještě, že se toho tatínek nedožil. Zakázal se mnou mluvit? Tvůj tatínek, pan Svoboda. Že ho bereš vážně, fakt? Dospělí jsou někdy mnohem horší než malí haranti. Evo, pojď. Jseš vozembou a vozemboukem zůstaneš. Překážej. Uhni. Přece nebudu chodit zarostle jak Zilvar z Chudobince. Prosím tě. Stejně tam nic nemáš. Tak. No, to víš, maminko. Musíme pořád dělat, že se nám vede furt stejně. Kdybychom mezi ně nešli, tak by si mohli myslet, že jsme trop. A to by uškodilo obchodu. Tak. No a taky by se divili, že mezi nima chybím. Láďo, dělej, ať vyrazíme. Klaním se, panstvo. Dobré odpoledne, pane hoteliére. Hladím se, panstvo. Služebník. A naši študovaní přišli. Držte si šrajtofle. Přeju všem šťastný a veselý svátky ve spolek. Tak, pane Vytí. Dvě pivečka si dáme. Jak račte. Tak.
Vidím, že kulébr nám zahálí. Tak co, prosita se mnou rozdá, co? Máte strach? No, já myslím, že na legrácky je trochu brzy, pane Bajza. Tak okolik? Když jste si na Štědrý den nahamonil. No. Tak platí. Kdo prohraje, platí prkno a půl kila. Tak takovýhle medvědí tlapy ještě eskimáci nejedli. A už měknou. Co toto? Co to znamená? Co? Vždyť je zabitej. To jsou medvědí tlapy. Oton! Oton, Ali! Oton! Usměj! Já ti dělám hodního medvěda. Oton, ty odbíš za plení, plíc! Ali! Odbí! Všecko vidím. Mejval Bajza Kemling, Jirzák a Zilvar Chudobince. Známé firmy. To se nestydíte, to kdyby vám tam nebožák zmrzl. Ty jsi měl zmrznout, ty stará vykopávko. Všecko slyším! Pánové, právě jsem vynalezl děsnou psinu. Budete mít takovýhle očadla. Tripletem takhle do ruky. Myslíš? Hele, kibic, hrajeme o peníze, ne o suchy z nosu. Šest a jedna je 37. Myslíš? Ano, už běžím. Děkuju pěkně, úctivá poklona. Ty dva rumíčky, to bylo tady? Ano, děkuji. To snad. Musí být křivý, nebo co? Křivý. Ty máš křivý oko. Tohle teda, to bude oříšek. Tady to musíš kopit štosem. Čím? Počkej. No. Tak.
díku. Jak to, že hraje on? Jo. No co? No. Bajza jako bajza, ne? Dobre, co by se netáhlo. Výborně, Ládíku. To máme 8 a 1. 9. Tak, opatrně, abych to... Myslím, že máš dobrý směr, no. Klid, klid. Stejně to máš v kapse. No. Deset. No, je to moje krev. Je to moje krev. Hele, a žádný wifi kunda cestě. Neujte se, pane Pivoda. Ještě táta neprodal toho Harleje? Ne. Proč by ho měl prodávat? No tak mu řekni, že zájemce. Tu furt ještě je. Dík. Až naprší a uskáš. Naprší. Počkej, počkej. Děkujem. Naschledanou. To máte zač? Ještě vám píše ta holka, co u vás sloužila? Kristýna. No, no. Nemáš její adresu? Ne. K čemu? Chci jí poslat čumkartu k novýmu roku. Hm. S Čuníkem. A s Podkovou. Výborně. To máme 43. No, pane Svoboda, a má vás. No jo, no. Na bajzi jste krátkej, to je marný. No, jsme prostě lepší, no. Lepší, lepší. Lepší, no, lepší. Co? No lepší, lepší, no. Co? Zaslujete trojku z mravů, boba. No. Na zaplecení toho dluhu jste měl moře času. Jestli vám teda jde o tohle, pane Svobodo. To se na mě neráčej zlobit. Leďte. Leďte, vy. Vy. No, co? Vy, hokináři, vy mě nemáte co poučovat. Vy teda ne. Vy mě dopisy známkovat nebudete, vy teda ne. Jaký dopisy? Jaký známkování? O čem tam mluvíte? A co je tohle? Co je tohle, bajza? Tady přestávají všechny šouvky. Pánové. To je na soud! Na soud, bajza! Rozumíte? Na soud! Jaký soud? Jaký soud? Psal jste to? Psal. Bývalý pobl s měkkým i. Je tu někdo k placení? To jste neměl chodit za školu. A už ve škole, bajza. Bajza, dej si na něj majzla. Já... To je sprostý, bajza! Ne sprostý, ale na propadnutí. No, já na vašem místě, já bych se s tím moc nechlubil. Já teda ne. Láďku, kolik? 49. Skoncuj to. A fíjno! 50. Konec střapec, pánové. Tak, jak si to rozdělíme, co? Tak 50 těch je make, ty jsem do toho vrazil, ty se nepočítají. No tak kolik jsme měl šťouchu? Já jsem měl tak 5, ty 45, počkej, 45, to znamená tak půlku, ne? Teď já nemám 2 5 koruny, tak chle, tak svém 20. No, já jsem 30 tady. Pokojnej, ne? Pacholku. Který z vás mu to oznámkoval, co? No? No to jsem teda zvědavej, pánové. Je. Smrdí to jak česnek. Co s tím? Na chleba. Ukáž. Drž. A na co asi svítí karbitka? Ha? Bacha. Sledujte. Teda to čuje. Pane vrchní, tahle
Drasina! Dobře. Josef, namasti měch. Jakube, pojď sem, stará vojno. Na, vezmi si. Jakube, na to, co jsme všecko přežili, kamaráde. Castello Monte Picco. Těch komárů tam všude, pamatuješ? A ty hice strašný. A Freiter Silvar, nástup. Zum Befehl, Herr Reckensterreben. Ta tvoje noha tam přece taky zůstala. Je to tak? Co? Je, viď. A šup tam s ní, ať jsme zdraví. Můžeš, pane doktore, slzatě? Pane doktore! Doktore, pojďte si se mnou dát jednu. To vám pomůže. Nepak. Hejte. Co? Celý jazyk mám potažený. Ledviny mi haprujou a ráno se o mě pokoušela mrtvička. Jo? Nechte mě v klidu umřít. No, tak to vás, pane doktore, nemůžu nutit. No, ale možná, že tu jednu bych ještě snes. No, ať jsem vám to povídal. Jo. Tak, račte. Tak, na vaše zdraví. A teď do té druhé nohy, do té dřevěné. Tu mám přízeň, švagr. Já bych radši něco zakous, pane Bajza, abych nechlastal na lačno. Copak, Aloj, copak ty, cimprlíno, ta seš bratr legionář? Ty, nímande. Kašli na ně. Kdo jim vybojoval republiku? My. Hoši od Zborova klidně v zemi spíte, vy se nikdy více domů nevrátíte, vy se nevrátíte nikdy více zpátky, nikdy nezříte svou zem. Bakauze. Jde. Víte, pane Drábek, že mráznosti vydrží? Jo, jo, pane Fajst! Zima bude letos ostrá jako břitva! Pane Drábek! Není sám? Počkejte na mě! Někdo s ním jde? Pane Drábek! To jenom dělá, že jsou dva. Čiže? Protože má naděláno no, v kalhotech. Pane Drábek, hvězdy svítí jasně, co? No! Je to jako ve dne! Jako ve dne! Poslouchejte! Nepospíchejte tak přede mnou! Tak bacha, pánové, pozor! Říkám! Už jdu za váma! Už jdu za váma, pane Drábek! Pane Drábku! Fajsta! Chystej se! Odnesu si se do pekla! No, vy parchanti! Kdo to byl? Pojď, já tě vidím, ty pacholku, jať? Já tě vidím! A já si tě upeču! Modli se! Pojď sem, ty pacholku! Já tě vidím! Pan Feist Bušta z Bajs pak koupil koninu pro celou rodinu. To je Bajza Petr, udělal hovna metr.
a bejvalu. Toníček, to je jeho nočníček. Bé! Pánové, slyšeli jste to? Ale nevemu, ty jsi prase včera, jsi chtěl dneska zase. Nevemu, ty jsi prase včera, ty chtěl dneska zase. Ještě si to lidi budou myslet o tobě. Rádišku, to myslíš, já jen tady taky nemám lehký. Teď tady opravdu není žádná kultura. Měl jsi recht? Má, roc to by láma. Kolem je sebo náhlučko, má roc to by láma. Kolem je sebo. Nevemu, ty si prase včele skazas. Kde ses to naučil takhle šťouchat tágem, ha? Měl si nechat vyhrát. Proč? Proč? On tě život naučí, synu. Tiše! Jaká by to hudba byla, že nemůže. A máme po Vánocích. Peťulko, vstávat. Co se ti to zdálo? Celou noc jsi se ze spaní smál. Mamím, ten Fajst je ale čuně. No tak, Peťulko, jak to mluvíš? Říká se pan Fajst. A ticho, nekřič. Tatínka dneska bolí hlava. No, tak se tady všichni mějte. Já jenom by mi to neujelo. Opatruj se tam, Ládičku. No. Já myslím, že to tak bude lepší. Oni tady hod nemají rádi, když je někdo poštívá. Ne, nepak. Byl jsi v právu? Byl. Máš peníze? Máš. No tak co? No jo, ale se všema lidma si mě rozhodil. Se snad půjdeš tomu cukráři ještě omlouvat, nebo co? Už se, synu. Polepši se. Znemožnil si mě před celým městem. Do smrti se mnou tady nikdo nepromluví. Jeď už radši. Jeď. S panem Bohem, Ládičko. Musíš pořádně cvičit. Edův táta bere za jeden večer ve vinárně víc, než za týden v úřadě. Dobrý den. Eda by si to nevymyslel. A to ještě nepočítá to, co mu lidi dávají do saxofonu. Našel jsem to u tebe v houslích. Neboj, nikomu to na tebe neřeknu, že po večerech účinkuješ. Máš rech? Jestli ti to baví víc než krámě. Tivé na písk. Na sínech. Dík. A to s tím ženěním. To jsi vymyslel, že jo? A nepij kafe. Moc ti to blafe. A stejně ti fousy nerostou. Teď už je mi jasný, že Láďu nikdo nepřinutí, aby si přijel domů pro výprask, jelikož je dospělý a bude si dělat, co bude chtít. Místo příručího v tatínkově koloniálu holt asi zůstane na mě. Ale to všechno se teprve uvidí.